Dobrý den, vážení posluchači, vítáme vás na našem pravidelném dotačním webcastu, který se tentokrát bude věnovat dotační podpoře pro podnikatele na vzdělávání zaměstnanců. Webcastem vás provedu já, Kateřina Franková, a moje kolegyňka Katka Čápová. Kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak je můžete během webcastu posílat do chatu. Nám pokud zbude čas, tak se pokusíme zodpovědět na konci webcastu pro všechny, nicméně obvykle se nám stává to, že se trošku zapovídáme a čas nezbyde, ale i tak se nebojte otázky pokládat, my bychom vám je pak zodpověděli individuálně v nějakém následujícím follow-upu. Zároveň pokud byste měli už hodně takový individualizovaný dotaz nebo chtěli s námi cokoliv prokonzultovat, tak se na nás můžete obrátit, ať už e-mailem, anebo telefonicky na uvedených kontaktech. My bychom se dneska věnovali teda dotační podpoře určené na vzdělávání zaměstnanců, nicméně, abyste měli nějaký ucelený přehled, tak jsme pro vás připravili takový přehled všech různých dotačních možností, které se nyní u nás v České republice naskytly. Peněz v tom období v rozpočtovém období 2021 až 2027 bude více jak 1 bilion korun. Takže se jedná o poměrně dost prostředků, které budou přerozdělovány pomocí různých operačních programů. Pro podnikatele je asi nejvýznamnější program OPTAG, který spravuje Ministerstvo průmyslu a obchodu, a například ještě Technologická agentura České republiky, která se věnuje podpoře výzkumu a vývoje, což je jedno z takových stěžejních témat, na které půjde v tom následujícím období poměrně dost peněz. Co dále bude ještě poměrně dost podporováno, je podpora zelených projektů, což jsou projekty, které sníží závislost České republiky na spalování uhlí a urychlí nějaký přechod k čistým zdrojům energie. Takže to jsou ty dvě stěžejní témata, na která bude nejvíce peněz dostupných v rámci veřejné podpory. Nicméně dnes se budeme zabývat podporou z operačního programu Zaměstnanost Plus, který spravuje Ministerstvo práce a sociálních věcí. A tento program, jak už jsem teda říkala a jak naznačuje jeho název, se jmenuje Podpora vzdělávání zaměstnanců. Vy z tohoto programu můžete podpořit profesní rozvoj vlastních zaměstnanců prostřednictvím realizace externích vzdělávacích kurzů. Vy pokud jste už nějakou podobnou dotaci čerpali, což bylo možné i v tom minulém období, které probíhalo do roku 2021, tak jste se s podobnou podporou mohli setkat. Nicméně ty podmínky se trošku změnily. Je možné čerpat na jak měkké manažerské dovednosti, tak na technické a odborné vzdělávání. Tady jenom upozorňuji, že není možné podpořit IT vzdělávání. Více k tomu pak řekne kolegyně Katka. Takovým evergreenem je podpora jazykového vzdělávání. Nicméně oproti minulosti není možné podpořit interní lektory. To znamená, cokoliv, co vy si školíte interně, tak na to nelze čerpat dotaci. Podporovány a pomohla nám v tom trošku doba covidová, jsou jak prezenční, tak i distanční online kurzy. K těm online kurzům se pak váží zase speciální podmínky, které bude opět zmiňovat Katka dál. Pro koho je tato podpora určena? Dostávali jsme teď už v průběhu přípravy toho webcastu od té doby, co jsme rozeslali pozvánky, poměrně dost dotazů, zda se podpora vztahuje i na příspěvkové organizace a neziskové organizace, tak tady bohužel ta podpora pro tyto
subjekty není. Není možná. Jedná se o zacílenou podporu pro obchodní společnosti a družstva bez rozdílu velikosti a bez rozdílu místa sídla nebo realizace. To znamená celé území České republiky, včetně Prahy. Dále pak jsou podporovány i státní podniky a organizace, kromě škol a školských zařízení. A ještě jsou podporovány i osoby samostatně výdělečně činné, ale ne takové, které pro vás pracují na IČO, jak se říká, ale jedná se pouze o osobu žadatele. To znamená, pokud by si osoba samostatně výdělečně činná chtěla požádat o dotaci a splnila základní podmínky, kterým se budeme ještě dál věnovat, tak i takový subjekt nebo taková osoba může žádat. Cílovou skupinou pak jsou zaměstnanci pracující na hlavní pracovní poměr. Asi nemusím vysvětlovat, co to znamená. Viděli jsme, že je nejvíc přihlášeno lidí z HR oddělení, takže v tom jste asi kovanější než my tady. Asi nejdůležitější část, která každého zajímá na první dobrou, kromě toho, jestli jste způsobilým žadatelem a jestli vůbec na tu podporu máte šanci dosáhnout, tak je nějaká forma a míra financování. Forma financování je ex post, to znamená, že vy ty peníze musíte nejdříve vynaložit, pak je vyúčtujete poskytovateli dotace v rámci monitorovacích zpráv a žádostí o platbu a až následně, potom, co to poskytovatel vidí a schválí, tak vám pošle peníze, proplatí je zpátky na účet. Podpora je poskytovaná formou de minimis. Na to hodně upozorňujeme. Pokud jste se nikdy s tímto pojmem nesetkali, tak se jedná o podporu malého rozsahu, která neovlivňuje tržní prostředí na daném území. A tato podpora je stanovená limitně na 200 000 euro za poslední 3 roky. Je možné nahlédnout do veřejného registru, kde získáte nějaký základní přehled, jestli vaše společnost už čerpala něco v rámci de minimis, nebo zda máte volnou celých těch 200 000 euro. Míra podpory je stanovena na 76,7%, je to takové zvláštní číslo, ale je to dáno nějakým regionálním mixem podpory. Nicméně je stanovena ze způsobilých výdajů a ty jsou stanoveny jednotkovými náklady. Zní to strašně složitě, ale ve skutečnosti je to takové zjednodušení pro vás. Vy nebudete muset v rámci realizace předkládat poskytovateli dotace faktury, postačí mu dokumenty k realizaci těch kurzů a počet hodin odučených. A na základě toho on zvládne, nebo vám bude přidělena takzvaný jednotkový náklad, a který činí 654 korun za okrouhleně. A z toho jednotkového nákladu 654 korun je právě vypočtena ta dotace 77%, takže dotace na jednu hodinu vzdělávání a jednu osobu činí 500 korun. Doufám, že jsem to řekla srozumitelně, nicméně dál pak budeme mít i příklad z praxe, takže se budete moc podívat, jak to funguje i v reálu. Minimálním limitem celkových způsobilých výdajů je 1 milion korun. To znamená, že vy musíte v rámci období realizace uskutečnit kurzy pro tolik osob na tak dlouhou dobu, abyste splnili minimálně ten limit 1 milion korun. 1 milion korun z těch jednotkových nákladů, 654 korun. A maximální způsobilé výdaje jsou 6 milionů korun, ze kterých vám poskytovatel proplatí tu dotaci. Maximální dotace tak vychází teda na 4,6 milionů. A pokud máte volný ten de minimis, tak se tam s tou podporou krásně vejdete.
Pokud byste měli vzdělávání nad rámec těchto maximálních videů, tak vás to v ničem nelimituje, naopak vám to pak může pomoct ještě v hodnocení té žádosti, k kterému se ještě teda dostanu. Můžou se ty kurzy třeba nenárokovat všechny. My s našimi klienty děláme v úvodu našich jednání obvykle nějakou analýzu toho, co se vyplatí vzhledem k pravidlům dávat do dotace a co naopak třeba smysl úplně nedává a nemá. Výzva na podporu vzdělávání zaměstnanců už byla otevřena. Příjem žádostí probíhá od 20. března a bude ukončen 16. června ve 12 hodin. Tady bychom zdůraznili, že se jedná o soutěžní výzvu, to znamená, že žádostem budou přidělovány body a bude se teda čekat na to, až všichni podají ty žádosti. Bude se čekat na zavření toho kola příjmu žádostí 16. června, takže nyní není úplně žádný spěch v tom tu žádost připravit nějak narychlo a honem rychle ji podat. Je dobrý si vzít trošku času na tu přípravu, promyslet, jaké kurzy tam dám, kolik lidí tam dáme, protože vy se vlastně podáním té žádosti zavazujete pak ke splnění indikátorů, kterým jsou právě proškolené osoby a proškolené hodiny. Takže doporučujeme opravdu se tím řádně zabývat, tou přípravou. Maximální délka realizace projektu jsou 2 roky. Není to, že byste museli dělat 2 roky, můžete dělat i kratší dobu. Nicméně tady přišlo pro nás takové menší překvapení, na které bych upozornila. To zahájení realizace projektu může být až od 1. března 2024. To znamená, že první kurzy, které vy si naplánujete realizovat v rámci projektu, budou až v březnu příštího roku. Nicméně pořád platí ten deadline 16. června letos. Musíme podat žádost, musíme vědět, kolik lidí proškolíme a zhruba na jaké kurzy, aby jsme tu žádost mohli odůvodnit. Nejzazší ukončení realizace pak je v květnu 2026, to znamená, že vy si tu realizaci, pokud byste ji nechtěli dělat od března roku 2024, můžete ještě o měsíc nebo o 2 posunout, ale chápeme, že i tak je to dlouhá doba, nikdo nevidíme úplně do budoucna, co a jak bude a i tak to bude těžké naplánovat, co budeme chtít školit a koho za 3/4 roku na další 2 roky. Takže v tomto nám poskytovatel hodil trošku klacky pod nohy, nebo respektive urychlil ten příjem žádostí, ale stížil nám jejich přípravu. Jak už jsem říkala, výzva je soutěžní, to znamená, nerozhoduje rychlost, ale počet bodů v hodnocení a těmi kritérii hodnocení jsou tam 4 kritéria hodnocení, rozdělená na nějaké dvě podoblasti. Bude rozhodovat podíl účastníků na celkovém počtu pracovníků ve společnosti. Tam je to stanoveno 15 body. Pak poměrně významným hodnotícím kritériem za 25 bodů je podíl účastníků ve věku 55 let a více na celkovém počtu účastníků z těch vzdělávacích kurzů, to znamená už nevztažený k celkovému počtu zaměstnanců u vás ve společnosti, ale těch, kteří budou proškoleni. A novinkou je zde sídlo žadatele, nebo respektive novinkou je bonifikace za sídlo žadatele, pokud je ve strukturálně postižených regionech. To znamená Karlovarský, Ústecký a Moravskoslezský kraj. Účelnost projektu se hodnotí vztahem mezi celkovým počtem účastníků toho daného projektu, to znamená lidmi, kterými vy tu žádost naplníte, a celkovými způsobilými výdaji projektu. To znamená, že čím menší výdaje budete mít a vyšší počet lidí, tím lépe pro vás.
Tak a já bych teď už předala slovo mojí kolegyně Kačce, která vám vysvětlí klíčové podmínky programu, jak už jsem zmiňovala, třeba ty IT kurzy, které nejsou podporovány. Tak i já za sebe zdravím všechny posluchače a děkuji moc Kačce za uvedení a za předání slova. Na úvod bych ještě chtěla zmínit, že záznam z tohoto webináře bude v horizontu několika dní dostupný na našich stránkách webových deloitte.cz v sekci archiv. Takže pokud z jakéhokoliv důvodu budete potřebovat odejít dřív, nebo máte i někoho, komu byste mohli tenhle webcast doporučit, nebo si budete chtít znovu poslechnout, tak to bude dostupné zde. Jak už Kačka nastínila, tak program podnikového vzdělávání má hned několik omezení a dalších specifických pravidel, na které je nutné myslet při přípravě té žádosti a především při nastavení toho, jaké výdaje do projektu zahrnete, kolik lidí a podobně. Tou první z podmínek je, že pokud související plnění na některou tu vzdělávací aktivitu, specificky třeba na jazyky, překročí 2 miliony korun, tak je nutné realizovat výběrové řízení. Další tou limitací je, že nebo limitací spíš pravidlem, je, že to vyúčtování a vlastně finance, které získáte od poskytovatele dotace, můžete provádět jednou za 6 měsíců. Takže jednou za půl roku můžete vyúčtovat ty kurzy, které jste v tom půl roku předtím úspěšně realizovali, nahlásili a dokladovali, k čemuž se ještě řekneme více za chvíli. Což znamená, že vlastně to financování probíhá poměrně pravidelně a můžete počítat s tím 6měsíčním cashflow. Podporované vzdělávání může probíhat pouze v pracovní dny od 6 do 10 hodin večer, což je navázáno na tu možnost, že poskytovatel dotace se může na jakýkoliv ten kurz, který vy budete v rámci programu realizovat, přijít, podívat a zkontrolovat, že se opravdu odehrává a že má všechny náležitosti, které ten program stanovuje. Dalším omezením je, že jednoho vzdělávacího kurzu se může účastnit maximálně 12 osob z vaší organizace nebo vlastně za osobu toho žadatele, takže maximálně 12 lidí na jeden kurz. Ale jak vlastně nastínovala Kačka, to financování pomocí jednotkových nákladů, tak vy za ten jeden kurz můžete získat na každého toho účastníka právě tu jednotkovou dotaci. Takže je dobré cílit na ty kurzy, kde bude co nejvíce účastníků, ale maximálně 12. Ale samozřejmě je možné zahrnout i kurzy individuální pro jednu osobu, to není problém. V rámci jednoho kurzu může být realizováno maximálně 150 lekcí. Minimální omezení zde uvedeno přímo není. Ale co omezeno horní i dolní hranicí je, tak je počet hodin, které jedna osoba zahrnutá do projektu absolvuje. A tou minimální hranicí je 40 hodin vzdělávání, maximálně pak 160 hodin. Takže do indikátoru a do počtu podpořených osob se bude započítávat každá osoba, která splní minimálně těch 40 hodin vzdělávání za celou dobu realizace projektu. Takže počítáme s dvouma lety realizace, ale může to být i méně, jak už i kolegyně říkala. Bohužel z tohoto programu není možné podpořit vstupní školení dle zákona. Jedná se o VOZP, požární ochranu a pak také o školení řidičů, referentů. Tato tři školení zákonná jsou taxativní a vlastně všechna ostatní, která se také nějakým způsobem vážou k zákonu, nebo se vážou k různým vyhláškám, tak ta už možná tyto kurzy už možné zahrnout je. A k tomu si více taky řekneme ještě za chvíli. Co není možné podpořit, jsou ale bohužel kurzy, které se jakýmkoliv způsobem věnují IT. K tomuto vydal poskytovatel dotace celkem zevrubné instrukce a metodiky. Společně si jenom možná ještě v rychlosti projdeme. Co vlastně tím IT nepodporovaným vzděláváním je myšleno. Jsou to jednak jakékoliv kurzy, které vedou k získávání digitálních kompetencí a IT dovedností.
Není možné teda podpořit kurzy, které pomocí kterých se naučíte obsluhovat, vytvářet, spravovat software, počítačové sítě a podobně. Také se nesmí jednat o kurzy, které souvisejí s konceptem průmyslu 4.0, robotizací, digitalizací práce a podobně. Takže nejde zahrnout kurzy, které pomocí kterých získáte schopnosti programovat například výrobní stroje, obsluhovat CNC stroje, ovládat, inovovat, řídit a spolupracovat různé robotické a autonomní systémy nebo zařízení, které obsluhují, která jsou obsluhována právě pomocí IT systému a robotů, umělou inteligencí a podobně. Také není možné zahrnout kurzy, kde primárním cílem není to IT vzdělávání, ale osvojení si digitálních kompetencí je součástí kurzu, což je například účetnictví, kde se využívá přímo nějaký konkrétní software. Obecně lze říct, že když kurz bohužel i jen částečně to osvojování digitálních kompetencí obsahuje, tak ho bohužel není možné v rámci projektu realizovat. Kromě přímo výuky práce v nějakém počítačovém systému, je to právě i ta práce s roboty, drony, další audiovizuální technikou, pardon, a podobně. Zaměřovat byste se tedy měli především na teoretické znalosti a nácvik i praktických dovedností, ale bohužel bez využití toho konkrétního systému. Tady už jsme si pro vás připravili přehled konkrétních aktivit, která jsou způsobila a která právě je možné do projektu zahrnout. Jedná se o největší asi balíček právě měkkých a manažerských dovedností, kde je možné podpořit kurzy například z oblasti komunikace a prezenčních dovedností. Jedná se o různé vzdělávání z oblasti asertivního jednání, vyjednávání a argumentace, komunikace v obtížných situacích, ale třeba i odborné prezentace a podobně. Případně i kurzy osobního rozvoje nebo vzdělávání vedoucích pracovníků, což může být například budování projektových týmů, jejich organizace, management a vedení lidí, či různé kurzy z oblasti motivace zaměstnanců, hodnocení a podobně. Také velkým balíčkem můžou být kurzy z firemní kultury a máme vlastně šitých na míru kurzů, které potřebujete pro různý firemní rozvoj. Oblíbené i s ohledem na COVID období je time management či různé well-being kurzy. Dále je se možné zahrnout kurzy z oblasti projektového řízení, školení obchodního nebo marketingového úseku, která jsou teď hodně populární. Můžete v rámci projektu realizovat kurzy marketingové komunikace a strategie marketingu na sociálních sítích nebo v offline médiích, základy PR a pak různé prodejní obchodní dovednosti a podobně. A velkým balíčkem pak jsou i účetní, ekonomické a právní kurzy. Zde je možné podpořit i různé jako konkrétněji zaměřené právní kurzy, jako je právě třeba zákon o zadávání veřejných zakázek, nebo třeba stavební zákon a související předpisy a samozřejmě veškeré kurzy, které se týkají účetnictví, mzdového účetnictví, finančnictví a podobně. Jenom znovu upozorňuji, ne účetnictví v nějakém konkrétním softwaru, ano. Například SAPu, Pohodě a podobně. Jo, jedná se spíše o ty teoretické kurzy zaměřené třeba na změnu legislativy a podobně. Přesně tak, děkuju. Do těch odborných a technických kurzů lze zahrnout i různá školení dle vyhlášek, odborných způsobilostí. Napadá mě například právě tady to elektrotechnické. Může se jednat i o různá opakovací školení, ne ta jednorázová, takže třeba pro obsluhy různých strojů, nevím, motorových pil a podobně, co mě teď napadá. Ze sekce jazykového vzdělávání je také možné podpořit celou škálu, cokoliv vás napadne. Zde není žádné omezení, může se jednat o začátečníky pokročilé, o třeba prezentační dovednosti v nějakých konkrétních jazycích a podobně.
Co je důležité zmínit, je to, co vás vlastně čeká pak ve fázi realizace. Protože výhodou tohoto programu je, že k té žádosti není potřeba dokládat žádné specifické přílohy, pouze se žádost připraví a vyplní v monitorovacím systému, kde se uvedou především ta konkrétní čísla indikátorů, která se v rámci žádosti a v rámci celého projektu zavážete naplnit. Ale vlastně není nutné specifikovat nějak konkrétně ty kurzy, které vy realizujete. A k tomu vlastně se překročí až ve fázi realizace, kdy vždycky, a to minimálně 10 dnů před konáním každé jednotlivé lekce, vy musíte ten kurz zaregistrovat v informačním systému poskytovatele dotace, kde uvedete, kdy, kde, kolik lidí, jakého tématu se kurz bude týkat a takhle ho tam vlastně zaregistrujete. A potom, jak už jsme říkali, na půlroční bázi, vy si můžete tato školení, která jste v průběhu realizace zaregistrovali v tom systému, tak vy si je pak můžete nárokovat k proplacení. A k tomu proplacení je potřeba doložit ještě podpůrnou dokumentaci. Ke každému kurzu se musí doložit dokumentace k obsahu vzdělávání, veškeré prezenční listiny a doklady o absolvování, takže certifikáty a různá potvrzení. Pro většinu těchto dokumentů připravil poskytovatel dotace i vzory, aby bylo jednodušší ta kontrola, ale nejsou závazné. Pokud jste zvyklí používat nějaké vaše interní podklady, tak je to možné, ale je celkem podrobně specifikováno, co všechno musí ty jednotlivé dokumenty obsahovat. Jedná se především o podpisy všech zúčastněných osob a také vždy o specifikaci toho konkrétního vašeho projektu. Každý ten dokument musí obsahovat číslo projektu a jeho název. Jak už zmínila kolegyně, tak je možné nově do projektu zahrnout i kurzy online. Nejedná se o taková ta školení, která jsou jenom proklikávací. Vždy tam musí být přítomen lektor a musí se odehrávat v reálném čase. A k těmto kurzům je ještě specifická nutnost archivovat videozáznam z každé té lekce. Znamená to, že vy nepředkládáte poskytovateli dotace tyto záznamy, ale máte opravdu nutnost nebo povinnost je zachovávat po celou dobu realizace a pak i návazné udržitelnosti. Ještě bychom chtěli s kolegyní připomenout, že sice k té žádosti není nutné předkládat různé propočty a vlastně ty čísla nějak podkládat, ale tím se zavážete k tomu, že je naplníte vlastně na konci projektu a podle programu musí být splněno alespoň 85% těch indikátorů, abyste vlastně dokázali vyčerpat veškeré ty výdaje, které jste si tam naalokovali do vašeho projektu. V tento moment jsme si pro vás připravili, abyste si právě dokázali lépe představit všechna ty pravidla, která jsme vám teď předložili a jak by asi mohl takový projekt vypadat v číslech a právě pak v bodech těch hodnocení. Zde vidíte příklad vyplnění vlastně těch způsobilých nákladů i hodnocení pro středně velkou firmu z Libereckého kraje. Počet zaměstnanců celkem je 300 a účastníků projektu by se účastnilo 180. Z toho nad 55 let věku je 25 osob a každý účastník by absolvoval 45 hodin vzdělávání. Je zde vidět, že vlastně nejvíc těch hodin jsme alokovali právě na ten jazyk, na anglický jazyk, což je taková nejjistější strategie, kdy víte, že ten kurz bude každý týden a zde je vlastně největší šance, že se naplní těch alespoň 40 hodin. My jsme to tedy nastavili na těch 45. Způsobilé náklady celkem nám tedy vyšly na něco málo přes 5 milionů a dotace by pak teda byla 4 miliony korun. Je zde taky vidět právě bodové ohodnocení našeho projektu. Tím, že máme podíl účastníků na počet pracovníků
60%, když máte zapojený počet pracovníků 60 a více, tak dostanete právě to maximum bodů, které je tam přidělováno, a to je 15. Takže toho jsme dosáhli. Podíl účastníků ve věku 55 let a více, za ten můžete získat celkem štědrých 25 bodů. Zde, abyste si šáhli na to maximum, musíte mít alespoň 25% účastníků nad 55 let. My jich tolik nemáme, takže jsme získali jenom 14 bodů. Jelikož se jedná o firmu z Libereckého kraje, tak jsme nedostali 10 bodů za bonifikaci právě toho strukturálně postiženého regionu. Jak už zmiňovala kolegyně, tak se jedná o území Ústeckého, Moravskoslezského a Karlovarského kraje. A tím posledním kritériem je účelnost, tedy vztah mezi celkovým počtem účastníků a způsobilými výdaji, kde jsme dostali 48,8 bodů. Zde dostanete maximum 50 bodů, když ta částka způsobilých výdajů na jednoho účastníka je menší nebo rovna 27 tisíc korun. Tedy pokud vy toho jednoho pracovníka proškolíte přibližně na těch 40 až 45 hodin, tak dostanete právě toto maximální ohodnocení. Celkem jsme tady získali 77,8 bodů, děkuju Kačí, což znamená, že takový projekt by byl s velkou pravděpodobností podpořen. Je tam limit toho, že musíte získat alespoň 50 bodů, abyste se dostali právě na tady to, abyste prošli tím hodnocením, ale samozřejmě je předpoklad, že přetlak těch projektů bude poměrně velký, takže i ty projekty, které splní to minimální hranici 50 bodů, nebudou mít automaticky šanci získat tu dotaci a mít vydané rozhodnutí. Takže čím víc bodů, tím samozřejmě lépe, a předpokládáme, že kolem těch 70 bodů už je poměrně velká šance, že váš projekt podpořen bude a že do realizace přijde. Pro úplnost jsme si pro vás připravili i přehled těch ostatních dotačních oblastí, kde je možné pro podnikatele podporu získat. Tu hlavní prioritu mají zelené projekty, vlastně nejvíc peněz směřuje jak do energetiky, tak i pro alternativní či čisté zdroje energie. Takže pokud uvažujete nebo ještě nemáte fotovoltaické systémy, tak je určitě mnoho příležitostí, jak i získat. Ty projekty, ty programy jsou vypisovány s periodickou, se periodicky opakují. A pokud by vás nějaký zajímal víc, tak určitě koukněte buď na naše stránky nebo nás kontaktujte. A my vám pak pomůžeme žádost nebo projektový záměr připravit a upravit. Dneska bychom vás ještě chtěli pozvat na jednu akci, která se koná u nás v Deloitu od 14:00 a týká se také zaměstnanců u vás ve firmě. Kači, prosím, pomoct mi s tím názvem. Jmenuje se, je to online livestream, který se jmenuje Trendy v oblasti lidského kapitálu, a dozvíte se vlastně, co aktuálně nebo jak aktuálně je možné nastavit právě tuto oblast, aby byla co nejefektivnější a co teď nejvíc letí v této oblasti. Určitě tu akci můžete vyhledat na našich stránkách akce.deloitte.cz, kde dáváme pak i naše pravidelné pozvánky na ty naše pravidelné dotační webcasty, jsou tam i jiné akce a budou tam samozřejmě pak i ty záznamy třeba z toho dnešního webcastu nebo i z minulých, které jsme měli. Jeden z nich se mimo jiné teda týkal té energetiky, ale to spektrum těch webcastů, které tady v Deloitu děláme, je opravdu široké. Ale dneska, protože tady máme hodně lidí z HR, tak bychom vás ještě pozvali na ten live stream od 14:00. Přihlašování je možné do 13:00, takže pokud vás to zaujalo, tak určitě mrkněte na naše stránky. Já bych řekla ještě něco k našim službám, které se vztahují přímo k té dotační žádosti. My jsme zmiňovali spoustu pravidel, překážek a podobně. My vás rádi provedeme přípravou té žádosti, děláme s klienty i krátkou analýzu předtím, než se pustíme do zpracování té žádosti, která je někdy poměrně časově náročná, tak si vyhodnotíme, zda ten jejich projekt vůbec má smysl
podávat, zda by uspěl třeba v tom hodnocení. Máme různé nástroje právě na vyhodnocení vašich vzdělávacích plánů a podobně. Takže rádi s vámi projdeme individuálně, věnujeme vám i nějaký náš čas, pokud byste měli zájem, tak se nám ozvěte. A pak samozřejmě připravujeme s klienty žádosti, staráme se o jejich projekty v rámci realizace projektů, jsme vám nápomocní, pokud byste měli nějaké zádrhele nebo dotazy, tak vám samozřejmě rádi se vším pomůžeme. Pomůžeme nastavit váš vnitřní systém vlastně dotačního managementu, jak to řídit u vás ve firmě, jak to naučit své zaměstnance tak, aby třeba jste to i příště zvládli sami. Takže kdyby cokoliv, můžete se ozývat mě nebo kolegyňce na mailu nebo telefonním čísle a my vám rádi zodpovíme vaše dotazy. Teď bychom teda neradi úplně přesluhovali, což už teda pomalu nastalo, ale viděla jsem tady pár dotazů, které by mohly zajímat i některé z vás ostatních. Jeden dotaz od paní Kláry je, že 40 hodin vzdělávání na účastníka. Zda je to správně pochopeno, že se může takový účastník zúčastnit více kurzů. Ano, je to tak. Vy můžete si vybrat jakýkoliv kurz, kterého se chcete účastnit, ať už bude trvat 4 hodiny, 8 hodin a podobně. A může jeden účastník se zúčastnit třeba 10 kurzů po 4 hodinách, tak aby naplnil tu minimální hranici těch 40 hodin. Jo? Takže není to omezeno, že jeden kurz by musel trvat 40 hodin, ale je to v součtu. Pak tam byl ještě jeden navazující dotaz. A teď jsem ho asi ztratila. Nevadí, ještě zodpovím jiný. Zda se může jednat i o individuální kurzy nebo pouze o skupinové, tak je to tak, jak říkala Katka, můžou být podpořeny i individuální kurzy, kde je přítomen jeden lektor na jednoho vašeho zaměstnance. Samozřejmě pak je potřeba počítat s tím, že vy dostanete tu jednotkovou dotaci, to znamená na hodinu a na osobu dostanete pouze tu dotaci 500 korun, takže pravděpodobně budete muset více peněz vynaložit z vlastních prostředků, ale i tak to pro vás samozřejmě může mít význam. Já tady vidím ještě dotaz, jestli limit 1 milion korun nebo za jaké období je nutno tento limit vyčerpat. Jedná se vlastně o limit na celý ten projekt, tak jak si ho nastavíte. Maximálně je to právě ty 2 roky, ale může to být i kratší. Takže za 2 roky 1 milion korun je minimum, které je nutné cílit výši způsobilých výdajů. Pak je tady dotaz. Zde existuje dotační program, kde je možné získávat dotaci na vzdělávání zaměstnanců právě v té oblasti IT. Tak takový program existuje a funguje v rámci ale úřadu práce. To znamená, že Ministerstvo práce a sociálních věcí přerozděluje ty peníze přes úřady práce, kde žadatelé můžou žádat právě na toto vzdělávání. A je to teda jedním z důvodů, proč to bylo vyškrtnuto tady z té dotace, nebo respektive proč to z ní není podpořeno. Protože je to podpořeno právě v rámci jiné dotace. Nicméně ta struktura a roztříštěnost úřadu práce úplně nenapomáhá tomu, abychom se tomu do detailu věnovali, nicméně pokud byste měli individuálně zájem, tak samozřejmě rádi poskytneme poradenství i s těmito dotacemi a v této oblasti. Tak a možná ještě poslední dotaz. Dobrý den, je to prosím tak, že videozáznam musí být z každé hodiny i z jazyka? Ano. Ano, je to tak. Pokud by to byl teda ten online kurz, ne ten živý, ze kterého bude ta prezenční listina podepsaná a podobně, tak je nutné mít ten videozáznam z každé hodiny toho jazyka, který probíhá online. Tak, pak je tady ještě
spoustu dalších dotazů, moc za ně děkujeme, ale teď už bychom asi ten náš webcast dnešní ukončili. A ty vaše dotazy vám zodpovíme pravděpodobně telefonicky nebo zašleme e-mailem individuálně. Už tam jsou takové spíš individuální dotazy, takže zodpovíme přímo vám, kdo jste ty dotazy pokládali. Tak, pokud by vás cokoliv ještě napadlo a už jste to nestihli napsat tady dneska do chatu, tak znova zopakuju, pošlete to mě nebo Katce na e-mail, nebo nám rovnou můžete teď po webcastu klidně zatelefonovat a probrat s váma vaše individuální dotazy a potřeby u vás ve firmě. Tak my moc děkujeme za pozornost, tímto se s vámi loučíme. Ten webcast ještě jednou znovu připomínám, bude na našich stránkách zveřejněn někdy v průběhu příštího týdne. Děkujeme, mějte se hezky, krásný den. Naschledanou.